Dobrý den, vítám vás tady všechny. Je to pro mě trošku zvláštní stát tady, protože běžně přednáším na konferencích, které se týkají ať už těch, kteří budou využívat naše služby, anebo těch, kteří budou poskytovat služby těmto. Je to úplně poprvé, co přednáším na akademické půdě. A když jsem tak přemýšlel, když jsem si připravoval svoji prezentaci, když jsem naposledy stál na akademické půdě, to už taky hodně dávno. Takže pro mě to taková nová velká premiéra. Snad moje prezentace bude i pro vás zajímavá. Bylo velice zajímavé, jak organizátoři začlenili moji prezentaci. Je zvláštní navazovat na mého předřečníka. Já bych vám rád ve své prezentaci trošku představil, co Česká republika, co stát dělá v kybernetické bezpečnosti, o co se snažíme, co děláme, co doopravdy neděláme, i když se to u nás píše dost často, že to děláme. A nevím, jestli jsme úplně protipol toho, co tady bylo předtím. Já si myslím, že protipol je ještě někde úplně jinde. S tím, co bylo v minulé přednášce, co tady zaznělo, my tak nějak částečně soupeříme, řekl bych. Nás totiž vůbec nezajímá obsah. My, jakožto Národní centrum kybernetické bezpečnosti, když se podíváte na naše stránky www.gov.cz, co děláme, co jsme zač, co budeme dělat, čemu máme pověření, což je důležité. Všichni víte, že stát může dělat pouze to, co je v zákoně, a když dělá něco jiného, tak je to špatně. Náš zákon se momentálně připravuje, momentálně respektive v Poslanecké sněmovně už, je volně stažitelný na internetu, určitě i na našich stránkách, které jsem tady jmenoval, takže můžete si přečíst, co je v návrhu zákona a co doopravdy děláme anebo plánujeme dělat. Co, zopakuju ještě jednou, co určitě nebudeme dělat, nezajímá nás obsah. A nikdy nás obsah zajímat nebude. Naším cílem je doopravdy bezpečnost informačních systémů, bezpečnost komunikačních systémů. Naším cílem je to, aby ten internet, který všichni využíváte, aby fungoval. Co se má dělat pro to, aby když se potřebujete dostat třeba na stránky vaší univerzity, taky mám syna, který studuje, potřebuje se koukat do informačního systému, tak co dělat pro to, aby ten internet prostě fungoval? Aby se mu nestalo, že když se potřebuje zapsat na zkoušku, tak nemůže, protože stránky jsou nedostupné, protože se tam momentálně děje něco, co by se tam dít nemělo. Ale univerzity nejsou naším primárním cílem. Naším primárním cílem jsou pochopitelně jiné organizace, složky státu, takže je pro nás důležité, aby fungovalo ne, řekněme, vaše univerzitní stránky, nic proti ním, ale pro nás je důležité, aby fungovaly stránky obcí, aby fungovaly stránky státu, aby když se potřebujete dostat na informační systém, budete podávat daňová přiznání, budete spoustu komunikací už dneska dělat pomocí internetu se státem, tak aby toto fungovalo, aby toto bylo dostupné, aby se nestalo, že tu vaši komunikaci nějakým způsobem někdo pozmění, že někdo pozmění vaše data v katastru nemovitostí. Takže z minutu na minutu přestanete být vlastníkem svého pozemku, svého domu. Takže to je to, o co my se snažíme, to je to, k čemu my se snažíme dělat kybernetickou bezpečnost tohoto státu. Nás doopravdy, nic proti Facebooku, ale Facebooky nás fakt nezajímají. Taky mám facebookový profil, taky to používám, ale rozhodně stát se nikdy nebude starat o to, jestli funguje Facebook. Další informační systémy, které jsou možná ještě důležitější než ty informační systémy státu, je takzvaná kritická infrastruktura. Kritická informační infrastruktura. Kdo ví o tom a uslyšel, co je kritická infrastruktura? Tak, není vás mnoho. Každopádně, to jsou informační systémy, o kterých možná ani do budoucna vůbec nebudete vědět, že existují. Vůbec nebudete vědět, z čeho se skládají, kam vedou, kudy jsou, ale jsou to přesně ty informační systémy, bez kterých by nefungoval stát, nefungovalo by nic. Jestliže nebude fungovat informační systém, který řídí rozvodnou soustavu ČEPSu, tak v tu chvíli vám nepůjde proud. A v tu chvíli zapomeňte na Facebooky, zapomeňte na ledničky, zapomeňte na televize, prostě nebude fungovat nic. Jestliže nebude fungovat správný informační systém, který řídí vodárnu pražskou, tak si umíte představit, co asi tak nejmenší, co se může stát, že nepůjde voda. A nejhorší, co se může stát, že ta voda sice
bude, ale nebude úplně pitná, nebude úplně hygienicky správná. To jsou informační systémy, které nás zajímají. A to jsou organizace, se kterými my spolupracujeme na tom, aby všechno to, co vy běžně používáte, naprostá samozřejmost, tak aby to fungovalo tak, jak chcete. K tomu trošičku navážu na předřečníka, už asi naposledy. Je to takový věčný spor. Nemůžeme odsuzovat výrobce švýcarských nožů, že vyrábí skvělé švýcarské nože. A na druhou stranu se nemůžeme divit, že vám ten skvělý švýcarský nůž na letišti zabavějí. Je to tak, prostě musíte s tím počítat. Nože všichni využíváme. Na druhou stranu brát si ho do letadla není úplně nejlepší. A asi byste nebyli pro, aby někdo, kdo nemá úplně nejlepší úmysly, ten nůž sebou v tom letadle měl. Stejně tak nemůžeme odsuzovat zbrojovku za to, že vyrábí pistole. Asi policisté v ulicích bez pistolí někdy by to nebylo úplně ono. Vojáci bez zbraní taky by to asi nebylo úplně ono. Ale bohužel všechno je zneužitelné a i ta protistrana začíná používat úplně stejné nástroje, úplně stejné nože, úplně stejné zbraně, jako ty, které nás chrání. S tím se prostě musí počítat. To je prostě realita, proti tomu se nedá bojovat. To znamená, vždycky budou existovat výrobci softwaru, jako je Tor. Mají své cíle, mají své ideály, mají svůj důvod, proč to dělají. Ale bohužel, když si dáte na internetu a zkusíte si vyhledat malware používající Tor protokol, doporučuji v angličtině hledat, najdete spousty článků, jak výrobci škodlivého softwaru automaticky implementují do svého kódu tento protokol a skrývají svoji komunikaci. Takže tam musí být zákonitě ten boj, protože naším úkolem je chránit. Jestliže někdo se bude snažit dostat do informačního systému, kde jsou důležitá data státu, musí být na internetu, protože vy chcete komunikovat se státem, tudíž ten stát tam ty data musí mít. A jestliže někdo ta data se bude snažit měnit, bude se snažit krást a zneužije k tomu něco jako je Tor, zákonitě my musíme dělat všechno pro to, aby ta vaše data byla ochráněna. Aby se nestalo, že to, co vy svěříte státu, protože stát to po vás chce, protože vy to potřebujete kvůli něčemu, tak aby tato data někdo ukradnul a někde je prodával. Takže co dělá stát? Velice zkrátce, nebudu tím moc to. A víte, že už od roku 2010 stát buduje něco jako e-government. Součástí toho jsou checkpointy, které znáte, je tam spousta dalších aplikací, základní registry, všechno to je dneska na internetu, nebo to minimálně přes internet funguje. Takže už od roku 2010 se tady buduje jakýsi e-government, nebo 2000 se buduje jakýsi e-government, bylo to v gesci různých ministerstev. A v roce 2011 do toho vstoupil Národní bezpečnostní úřad, který dostal vlastně garanci na to dělat nad tím tu kybernetickou bezpečnost. Starat se o tu bezpečnost těch systémů, určovat pravidla, nastavovat standardy bezpečnosti. Jeden z důležitých bodů a důležitých úkolů, které jsme dostali, jak už jsem řekl, stát nemůže dělat nic, na co nemá zákon. Dostali jsme úkol připravit nový zákon. Takže od roku 2011 připravujeme nový zákon. Kdo trošku zná legislativní proces, musel existovat jakýsi věcný záměr, který byl schválen. Na základě toho věcného záměru, ta myšlenka, jak by ten zákon asi měl vypadat, o čem by měl být, tak na základě tohoto věcného záměru loni jsme začali psát úplně nový zákon. Ten zákon je prakticky ojedinělý. Nenašli jsme minimálně v Evropě žádný zákon, ze kterého by se dalo opisovat. Takže jsme připravili za nějakých 12-13 měsíců jsme připravili úplně nový zákon, který dneska jako sněmovní tisk 81, pokud je to někdo právník, zajímalo by ho to, tak je v poslanecké sněmovně. A teďko trošičku už k tomu, co jsem tady říkal. Kybernetická bezpečnost. Proč stát kybernetickou bezpečnost? Tady vidíte na tomhle slajdu, že kybernetická bezpečnost není nic jiného, než doplnění mozaiky standardní bezpečnosti, kterou stát řeší. Máme tady standardní složky, které znáte, které fungují. Kybernetická bezpečnost prostě jenom doplnila to, co tam chybělo. Máme tady policii, která řeší kriminální činy. Ať už v reálném světě nebo na internetu. My jsme složka, která nemá výkonnou pravomoc, nebudeme nikdy vyšetřovat, nebudeme nikdy nikoho stíhat. My máme zabezpečit,
aby ty systémy byly co nejvíce odolné vůči útokům hackerů. K tomu pochopitelně musíme spolupracovat se všemi složkami a spadá do toho pochopitelně i akademická sféra. Protože potřebujeme vychovávat nové informatiky, ale potřebujeme vychovávat i nové uživatele. Společně s tou policií, aby si uvědomili, že doopravdy to, co tady zase padlo, a bylo to tady v diskuzi, když vyjdete dneska na ulici, už vás nezarazí, že tam jsou nějaké kamery, už vás nezarazí, že tam je nějaký policista, který se kouká. Prostě je to normální, berete to jako normální věc. Naopak, jestliže vás někdo přepadne, jestliže je nehoda, ta kamera, jste rádi, že tam byla, že se to zaznamenalo v metru, kamery, krádeže. Bude to jako naprosto normální věc, ale úplně to běžně normální se děje na tom internetu. Jestliže jdu na internet, internet je veřejný, internet v uvozovkách nepatří nikomu. Jdu na ulici, komu patří ulice? Nemůžu říct, že chci projít po ulici a nikdo mě nikdy neuvidí. Vždycky mě někdo uvidí. A úplně stejně, když se pohybuju po internetu, musím počítat s tím, že vždycky tam může být někdo, kdo mě vidí. Tak, velice krátce k zákonu. Tady spíš důležitá myšlenka, kterou si nikdo neuvědomuje. Zákon má nějaké zásady, nějaké pilíře. Já bych vyzvihnul tu druhou zásadu, která nevždy je úplně až tak vnímána. A to je individuální zodpovědnost a bezpečnost vlastní sítě. Jak jsem říkal, našimi partnery je stát a kritická informační infrastruktura, ale tohleto pravidlo by mělo platit obecně. Obecně by mělo platit, že já jsem zodpovědný za to, co je moje. A to nejenom v tom smyslu, že já si tu síť chráním. Logicky, jsou tam moje data, moje informace, nebo informace, které mi někdo svěřil a já za ně mám tu zodpovědnost. Tudíž já musím chránit informace. Ale tady druhá strana. A to se málo kdy diskutuje, málo kdo to vnímá. A ta strana říká, já musím zabezpečit, aby to, co je moje, neohrožovalo někoho jiného. A je to mojí povinností. Já se musím starat o svůj systém, aby můj systém nebyl zneužitý k tomu, že ublíží někomu jinému. Univerzita se musí starat o svou univerzitní síť tak, aby se nestalo, že příklad Masarykova univerzita má 16 000 počítačů na své síti a že 16 000 počítačů bude v botnetu, který začne útočit na stránky nebo na informační systémy státu nebo jiné organizace. Takže nejenom já být bezpečný a já být ochráněný. Čím větší hrad, tím lepší bezpečí. Ale i moje síť nesmí ohrožovat nikoho jiného. Co je důležité z těch pilířů? Důležité je ta standardizace. Standardizace znamená, že my se snažíme nastavit pro všechny systémy, kterých se bude zákon týkat. A to je důležité vnímat. Prosím vás, nezajímá nás doopravdy parafrázovat mlíkaři, pekaři, informační systémy komerčních firm. Jako oni dělají svůj biznis, oni vědí, co dělají, oni se nastavují svou bezpečnost, oni vědí, co tomu potřebují. Nás doopravdy zajímá to, co zajímá stát a co je státu. Takže my budeme nastavovat takové standardy, jak by měla vypadat bezpečnost těch sítí. Co by ti správci měli dělat. K tomu od nich pochopitelně budeme potřebovat nějaký feedback, to znamená, oni nám budou muset hlásit, v případě, že se stane jakýsi incident u nich sítí, tak oni nám budou muset říct o tom incidentu. My jim pomůžeme ten incident řešit a následně ho použijeme proto, aby jsme všem ostatním dali vědět, že tady nějaký takovýto incident se stal, bez toho, aniž bychom řekli, komu se stal, k jaký újmě došlo, ale musíme říct i těm dalším, kteří používají stejné informační systémy, stejné aplikace, že došlo ke zneužití, našla se díra, někdo něco udělal a my jim řekneme ano, dávejte si na to pozor. Sledujte tento typ komunikace, když se vám tam objeví, když se vám objeví v registrech nějaké zápisy, nejspíše to směřuje k tomu, že jste taky napadení. A pak pochopitelně budeme dát také asi opatření, to znamená, vyzveme je k tomu, aby s tím něco udělali. V případě, že tam něco je. Tak, to už jsem tady víceméně řekl. Systém zajištění kybernetické bezpečnosti, tak jak to děláme my, jak se to snažíme dělat, vychází to teda ze zákona a z vyhlášek. Zajímavá věc, zdálo se to jako úplná hloupost a ukázalo se, že to je velice důležité, a to je oznamování kontaktních údajů. Loni se to ukázalo v rámci březnových DDoS útoků, které byly v České republice, asi jste zaznamenali,
Nebyly to žádné masivní DDoS útoky, ale bylo to poprvé v České republice, co se něco takového stalo. A ukázalo se, jak je neskutečně důležitý, když máte aktuální kontakty. Jestliže potřebujete nutně někomu zavolat, jestliže potřebujete se někam dostat nutně, situace je nervózní, něco se děje, správci šílí, protože se jim boří servery, management šílí, protože nefunguje biznis. A teď to tam lítá mezi sebou a nikdo neví, co dělat dřív. Správce se bojí, že neudrží servery a bojí se, že ho vyhodí, protože nedá zprávu nahoru manažerovi, co se děje, a na tom on opravdu má čas, protože musí držet ty servery. Takže najít tu chvíli správného člověka, mít to správně zorganizovaný. Bylo to dobrý lessons learned i pro organizace, které měly metodicky vypracováno, co by měli dělat, ale vždycky to bylo metodika, teorie, připravovali jsme, cvičili jsme. Ale když pak došlo na tu realitu, když přišel, řekněme, ten reálný boj, přišly ty reální nervy a ten reálný tlak, ať už médií, zvnějšku, anebo ze zhora, tak se najednou zjištilo, že některé věci prostě nefungují. Jakože on vymyslet to u stolu je pěkný, napsat to podle příruček, ale něco prostě nefunguje, na něco se zapomnělo, něco se nedomyslelo. Takže my ty útoky chápeme trošičku jako dobré cvičení pro Českou republiku, protože vlastně se nic moc nestalo. Ale pomohlo to spoustu věcí domyslet, promyslet a začalo se poměrně dost v této oblasti dít. K tomu, aby to fungovalo, jsou takzvaná dohledová pracoviště. Obecně to nazýváme. Jsou to takzvané certy, cirty. Zákon definuje dva. Jeden je vládní, to jsme my. Jeden je národní, momentálně provozovaný sdružením CZNIC. My máme kompetenci orgány státu, kritická infrastruktura, národní CERT se třeba stará a spolupracuje s univerzitama, například. A vznikají pochopitelně i další. Od loňského roku přibyly dva, přibyl O2 CERT a přibyl Seznam CERT. Dial CERT vznikl chviličku před útoky. Je to velice dobré, když jsou za to pracoviště, protože mít takovéto pracoviště znamená pouze jedinou věc. Spousta týmů už, nebo spousta organizací má bezpečnostní tým. Tím, že ale je uveden v tomto seznamu, znamená, že funguje standardně. Má standardní procesy nastavený, má standardní kontakty. Že je kam se dovolat. Tudíž ta standardizace v těch týmech je poměrně důležitá pro tu jejich práci. Víme o sobě, víme, že existují, víme, že fungují a dokonce ten tým musí formálně taky něco splňovat. Tudíž já vím, co můžu očekávat od partnera na druhé straně telefonu. A svůj tým má pochopitelně i armáda. Je to tým, který se stará o bezpečnost vojenských sítí. Mají vlastní sítě. Co děláme? Byť nejsme tak dlouho na tom poli kybernetické bezpečnosti, tak už jsme zapojeni ve spoustě projektů. Kromě toho, že teda stavíme sami sebe, neustále přibíráme lidi, neustále školíme lidi, budujeme to pracoviště. Vzniká v České republice projekt kybernetického polygonu, což si můžete představit z vojenské terminologie, vytváří se kybernetické cvičiště, kde se doopravdy, řekněme, střílí ostrými, kde můžou správci cvičit. Je tady spolupráce s dalšími centry, s ENISou, s NATEM, v rámci České republiky s komerčními subjekty a zmíním poslední projekt, který byl poměrně zajímavý pro toho, kdo se zajímá o kybernetiku. Udělali jsme výkladový slovník kybernetické bezpečnosti společně s Akademií, s CZNICem. Má víc jak 600 pojmů a co je zajímavý, je naprosto volně ke stažení v PDF na www.gov.cz, kdo by měl zájem. Tak, a tím můj čas vypršel, už jsem byl to? Tak. A já bych poprosil tam přepnout stránku s dotazy, protože jsem se díval, že na pana Rohela přišla celá řada zajímavých dotazů. Pojďme je zkusit stručně zodpovědět, aspoň některé, co stihnem. Tak, verbuje NBU do svých řad hackery jako americká FBI? Tak, pokud někdo, tak maximálně white hackers. U nás je podmínkou, když u nás chcete pracovat, že musíte mít bezpečnostní prověrku. A myslím si, že ti špatní hackři by asi nedostali prověrku. Proběhl už nějaký útok na infrastrukturu, jak dopadl? Tak, proběhl. Tak,
No, další dotaz je na e-government. Když jsme u Egona, tak mi přijde, že už nějakou dobu spí, jak vidíte spolupráci s novou vládou. To je asi dost špatně odpověditelná otázka, ne? To není, řekl bych, otázka na mě. My tam doopravdy řešíme pouze tu bezpečnost. Jako Egon jako takový běží nějakým způsobem, ale nás tam doopravdy se zajímá ani ne tak ta funkcionalita, ani ne tak ty aplikace, které tam jsou. Nás tam opravdu zajímá to, aby tam byla správně aplikovaná bezpečnost a od začátku každého toho projektu, každé té aplikace. Aby se to neroubovalo až poté, protože každá bezpečnost, která se roubuje až poté, stojí mnohokrát více a někde je to velice obtížné vůbec udělat. Tak, monitorujete aktivně potenciální nebezpečí na infrastruktuře soukromých subjektů? Tak, my jakožto vládní CERT nemonitorujeme doopravdy nic. My nemáme vlastní sítě. Proto v tom zákoně je ta povinnost hlásit nám incidenty. Každý subjekt si monitoruje vlastní síť a nám hlásí pouze svoje incidenty. A to ještě, ještě ke všemu pouze ten subjekt, který je vyjmenovaný v zákoně. Takže ne doopravdy každá pekárna, každá cukrárna nám bude hlásit svoje incidenty, pouze ty, které jsou vyjmenovány v zákoně. Tak další otázka, ta se týká události, o které nevím, jestli víte, protože je čerstvá, co říkáte na zrušení Žít Brno na Facebooku. Víte, o čem je řeč? Tak jednak nevím, o čem je řeč, protože nás doopravdy obsah nezajímá, takže... Jak jsme momentálně chráněni, co se týká infrastruktury, elektrárny, vodárny, provádí se testování, existuje o tom zpráva? Tak co můžu říct, momentálně my děláme jakési šetření, jakési monitorování s těmito prvky kritické infrastruktury a můžu říct, že na tom nejsme špatně. Oni si uvědomují, oni řeší, mají tu bezpečnost nějak nastavenou, takže tam si myslím, že není problém. Bezva. Ještě jednu otázku bychom stihli přímo živou, ano. A vy jste říkal, že je důležité, aby lidem nebyly modifikována data, když se připojují k internetu. Teďka se zrovna diskutuje v Evropském parlamentu o sjednocení trhu telekomunikačních operátorů a vede se tam diskuse o tom, jestli mohou právě měnit data na cestě ke svým uživatelům nebo nemohou, jestli ten princip síťové neutrality má být zachován. Chápu to dobře, že teda stanovisko Národního centra kybernetické bezpečnosti je, že telekomunikační operátoři by neměli mít právo zasahovat do obsahu, který posílají jejich zákazníci? Tato otázka doopravdy si myslím, že není na nás. My se staráme o to, aby když vy posíláte svoje data, která chcete mít garantovaná do systému státu, tak aby doopravdy nedošlo na straně státu ke změně, aby ten systém nebyl napadený a nezměnil. Jsou známé viry, které v bankách, naštěstí jiné jazykové verze, měnily čísla v jejich bankovních systémech. To znamená, že někdo vám předělal čísla na kontech a nikdo o tom nevěděl. To je starost státu, aby doopravdy prostě ta data nebyla změněna, aby vy jste se přes noc nestratil vlastnictví, jak už jsem řekl, ke svému domu, ke svému bytu. Takže pokud stát bude dělat nějakou zabezpečenou komunikaci pro své občany, musí dělat tak, aby garantoval tomu občanovi, že když ten občan to použije, tak nedojde ke zneužití. Nedojde tam k porušení ať už integrity, důvěrnosti, dostupnosti. To je naše starost. Naše starost doopravdy není jakoby ten vlastní obsah. Nás fakticky jako nezajímá, co tomu státu posíláte. Nás nezajímá, když s katastrálním úřadem diskutujeme o bezpečnosti jeho systému, jaký data on po vás chce a co vy mu posíláte nebo neposíláte. No my děláme všechno proto, aby ta data, která když komunikujete s tím informačním systémem, změněná nebyla. Protože vy státu chcete poslat svoje jméno a příjmení, a to tam musí dojít. Musí zabezpečit ta organizace, aby to k tomu došlo. OK, děkujeme. To byl Vladimír Rohel, ředitel Národního centra kybernetické bezpečnosti.